Vítám vás, já mám dneska a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude takové více informační a můžete si stěžovat trošku víc, ale prostě je to takové super a nebude to takové hrozné, že si toho nemůžete všimnout, ale já si mám rád, mám velký strach. Budou asi lepší po Vánocích, bude asi větší kvalita videí, protože to bude natáčet na to, musím to najít. Chvilku. Mí, nechte. Na tomto foťáku červený mi se líbí. Škoda, že není modrobílý. Mám rád modrobílou. Už vím, jakou budu mít značkou, nejdřív to musím udělat a... Ježíš, jak jsou rodiče, ale nesmí to rodiče slyšet nikdy. Není zaplý a teď jo. A tak to fotí prostě. Tady, no a. Doufám, že mě vidíte, tak to mám. A teď natačím, že jsem to vypl, protože to nemá smysl. Tady tato kamerka určitě poslouží, abych mohl mít lepší kvalitu videí a do Vánoc možná bude unboxing, co jsem dostal a čau.